manto. Hola, oh, la, hola, oh, le, hola, oh, la, hola, oh, le, hola, oh, la, oh yeah, yeah. Oh yes, je to tady, tohle je buben, dámy a pánové, buben africký. Ahoj lidi, tady a vidíte u mýho dalšího videa. Dneska mám ten nejlepší telefon, co jsem si mohl pořídit. Oh yeah. Yes. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky o 106, odebírejte tenhle kanál, klikněte na znamení zvonečku, koukněte dolů do popisku, tam máte všechny důležité odkazy, jakožto tady kempy, merch, workshopy a spoustu dalších informací. Hned na začátek bych chtěl říct, že tohle není placená propagace. Díky moc. Asi to víte, už to víte moc dobře, převzal jsem si nový telefon. Je to tady, tak to vypadá, jo? Máme to zde. Nějaký takový tmavý krabičkový design, moc pěkný, mimochodem je tam ještě folie, to vidíte určitě. Tady máte něco, za co strašně rádi všichni taháme a rozbalujeme, to je takový příjemný pocit na hrudi. Takže jenom rychlý info. Opravdu jsem si pořídil nový telefon, rovnou vám ho představím. Je to iPhone 11 Pro, 256 GB paměť, je to taková stříbrno-bílá barva, jo, takhle vypadá. A určitě si pamatujete na moje videjko, kde jsem rozbaloval iPhone X asi 2 roky zpátky, mám pocit, já už mám tenhle ten telefon dost dlouho. Telefon bez tlačítka, to bylo něco šílenýho, ale hnedka jsem si na to samozřejmě zvyknul, posloužil mi, pomáhají mi telefony, mi pomáhají vydělávat víceméně peníze, protože v rámci YouTube, v rámci Instagramu, TikToku a dalších sociálních sítí, kde působím, tenhle telefon opravdu vydělává peníze. Proto jsem se rozhodl investovat do toho a pořídit si pro mě momentálně nejzajímavější produkt od značky Apple. A ano, dámy a pánové, tady už se dá bavit o investici do telefonu, protože investice je činnost, při který v podstatě investujete peníze, což znamená dáváte peníze, nakupujete něco a ta věc, do které dáváte ty peníze, vám přinese další peníze. To znamená, v tuhle chvíli se dá považovat nákup něčeho, čím pracujete, za investici. Můj život na iPhone v podstatě vypadá tak, že můj první Apple produkt byl iPhone 6s. To jsem udělal obrovský krok, protože předtím jsem měl Androida, měl jsem Samsunga a ten se strašně pak začal sekat po chvilce. Já jsem skoupil, sekal se brutálně. No a tak jako každý telefon, já jsem byl zvyklý na to, že říkal jsem si prostě, telefony se prostě sekají, to je normální věc. Mně to prostě nedalo potom, ale já jsem se rozhodl koupit iPhone, protože všichni ho chválili, tohle, tamto. Říkám, tak já to otestuju a zjistím teda, jak to je. No tak jsem to testnul a zjistil jsem, že jako bomba. Potom další po pár letech byl iPhone X. A to jste viděli můj unboxing, všechno prostě k tomu. Tahle koupě pro mě je třetí iPhone a třetí produkt od Apple, protože nic jiného od Apple vůbec doma nemám. Jde o to, že já jsem si prasknul, to všichni víte, když jsem učil Andy Coconut v mý sérii Učím YouTubery parkour, jsem si prasknul tuhle spodní čočku na foťáku, která dělá portréty a dělá, když přibližujete hodně video, zoomujete, tak se tam to přepne na ten teleobjektiv, ten tam je dole. No a v tu chvíli já po tom prasknutí jsem nemohl tyhle dvě věci vůbec dělat. Jinak tenhle ten telefon iPhone X 64 GB, protože já jsem si fakt lidi myslel, že 64 GB bude bohatě stačit, i tak je to dost, protože promazávám pravidelně prostě videa a fotky, které už nepotřebuju, prostě je dávám pryč. Ve chvíli, co videa a fotky nahraju na síť, tak je mažu, nepotřebuje. A smažuje potom samozřejmě i z toho nedávno smazané, aby se mi uvolnilo úložiště. 64 GB opravdu ale nestačí, a to rapidně. Jedu na nějakou dovolenou, na nějaký výlet, něco, co bych chtěl právě natočit a podělit se s váma o to. Mně se to uložiště, lidičky, zaplní.
ještě dřív, než se vrátím z Dovči, takže budu muset i na dovolený a musel jsem několikrát na výletech mazat prostě nějaký videa nepovedený třeba tak. Když točíte na 4K rozlišení, tak to video má strašně moc megabajtů, gigabajtů a nemůžete natočit skoro nic. A to možná jste nevěděli, ale spoustu videí já fakt natáčím na iPhone X, teda teď už budu točit na ten novej. Ale dřív jsem točil všechno na X-ko, stačilo to, videa, který jsem točil na telefon, měli i milion zhlédnutí, to znamená, že pokud chcete být youtuberi, začínat s tím nebo točit jiný videa, tak nepotřebujete drahý vybavení, stačí opravdu telefon a nemusí to být Apple, může to být jakýkoliv jiný. Jdeme na ten unboxing, trošku jsem to na začátek takhle jakoby to, ale já jsem si s váma chtěl popovídat, dlouho jsem si s váma nepovídal, takže a co je zajímavý, tak na tomhle telefonu jsem měl kryt jenom chviličku, měsíc ani ne, a neměl jsem na něm žádnou ochranu prostě displeje, neměl jsem tam žádný sklíčko na tomhle tom konkrétním. Displej není vůbec, ale absolutně vůbec poškrábaný, což je jako fakt hustý. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. A výměna teda je kvůli tomu, že na tohle se nedá už natáčet, nemůžu. Já vím. Jsem strašně ukecenej, už bychom měli dávno unboxovat tenhle ten novej produkt. OK. Trošku tý nervozity tady je. Protože je to prostě, já nevím, jakože něco jako posunu vpřed, prostě v kvalitě fotek, v kvalitě natáčení a tak dále. Nejvíc se těším na ten širokouhlý režim, kdy nebudete muset chodit strašně daleko od objektu, který chcete natočit celý. Že teď jste museli, ale to už je pryč, to už je historie. No dobře, ještě není, ještě je to zabavený. OK. Jdeme udělat to, co každý miluje, a to je sloupnout ten obal, tu folii. Yes. Pojď dál. Dej mi víc. Yes. Jasně, jsem herec, ale i tak to prožívám, chápem. Yes. Žádný telefon tu není. Není. Jak to, že tam není žádný telefon? Já už jsem se radoval, je ten starý, rozbitej. To nechci. Já jsem si vůbec neuvědomil, jsem se hrál s tou druhou částí té krabičky a tady už leží telefon. Tady už leží ten telefon, já jsem nesnesl svůj pohled dolů. To je úplně jiná barva než ta předtím. Úplně. Nejsou to ani ty tři čočky, na který si člověk snadno zvykne prostě, to je jenom... Člověk je snadno přizpůsobivý, strašně snadno. To, co je důležitý, je, že když se kouknete jakoby takhle z profilu, tak oni nejsou tak vystouplí, jak působějí. Oni působí, že jsou prostě brutálně vystouplí ven. Kvůli tomu jsem to jakoby původně nechtěl, jenom když jsem viděl ten první design. A pak, pojď sem, lásko, to je krása. Takže, když takhle projedete, tak to je vystouplí fakt strašně málo. Hej, kámo, to je úplně stejný. To je jak X-ko, jako kdybych držel stejný telefon. Naprosto velikostně odpovídá prostě X-ku, pokud se liší o pár milimetrů nebo to samé co, ale úplně jiný zadek. To je úplně jiný materiál než předtím. Nebudeme to protahovat a sloupneme si tuhle tu folii ochranou na displeji. Ulala! Opla! A je pryč. To je strašně příjemný, opravdu. Držím ho v ruce, chápeme? Prostě chviličku jsem na něj šahal takhle na displej a zůstaly na něm brutální stopy, ale fakt jako říkám brutální. To se mi na tom dost nelíbí. Už první mínus. Jo, lidi, pokud byste se mě třeba náhodou jako ptali, proč natáčím tady na záchodě, tak to je proto, že když jsem přišel domů, tak se mi chtělo na záchod. A je to taková i vzpomínka na to, když já začínal svoji první YouTube kariéru v roce 2011-12, asi 11, tak jsem taky natáčel. Odpovídám fanouškům na otázky na záchodě a taková nostalgie, vzpomínky na to, jak jsem kdysi začínal na YouTube a teď jsem tady a zní to jako kdybych končil na YouTube na stejném místě. Ovšem nekončím na YouTube, jenom prostě jsem si řekl, bylo by fajn vrátit se jako zavzpomínat. Hej, mně se ten telefon nechce zapnout, lidi. Držím. Konečně. Objevilo se bílý jablíčko, na který každý uživatel čeká, že se zobrazí, objeví ve chvíli, co to dlouho držíte. A stalo se. No a pak to znáte prostě.
zapnete telefon, nastavujete si prostě řeč, nastavujete si tohle, tamto, region, přihlásíte se k Apple, bla bla bla, nastavíte si to, nějakým způsobem si importujete ze starého telefonu do nového nějaký věci, abyste něco měli zálohovanýho, že sedíte v telefonu a šmatláte na to a prostě si říkáte, proč něco nefunguje, sakra, teď to má fungovat, no a rozčilujete se u toho, takže mám nový telefon. Určitě vám na můj Instagram budu dávat nějaké jakoby věci jako na storíčko, jako jak jsem s tím spokojený, co mě těší na něm, co mě zklamalo třeba tak. Tak jedna z věcí, na kterých se ještě třeba teď těším brutálně, až vyzkouším, tak je tenhle mikrofon vepředu, což je úplná novinka. A když někam namíříte, tak ten mikrofon přibližuje přímo ten zvuk odtamtuť, kam míříte. Něco jako když já mám jako teď na foťáku taky směrový mikrofon, takovou tu chlupatou kouli, tak to je úplně stejný princip, směrový mikrofon. Takže líp to zoomuje zvuk odtamtuť, odkuď, nebo kam míříte. A horší to je právě tady, protože tady jakoby to tolik nezoomuje. A počkat. Ještě se ptáte, co je dál v krabičce, možná někteří, pokud jste neviděli unboxing nějakých jiných youtuberů, nebo influencerů, nebo já nevím, lidi na internetu. Já se kouknu, jestli v mý krabičce jsou ty blbosti, které skoro vůbec nikdy nevyužívám, jo? Když se na to podívám. Takže tady nějaký papír, nálepky, tak to můžeme strčit rovnou do záchoda. Nesmysly, ať prší. Ulalalala, wow. Pryč s tím. Tohle to je na vyndávání těch saní na SIM kartu. Do toho strčíte tu do telefonu, do díry, ono vám to vyjede a strčíte tam malou SIMku. Můžete volat z toho telefonu dokonce. Každopádně samolepky vyndáme. Já jsem zvyklý šát do záchoda, nebojte. Mám to tady. Určitě nebudem splachovat igelit. Nedělejte to, byl to jenom vtip. Nová nabíječka, úplně křivá. Není rovná, ta vidlice je takhle. Ježišmarja, to vypadá hrozně. Úplně jiná než kdy předtím. Sluchátka. Sluchátka prostě do lightningu, do tady té koncovky, protože tam není jack, takže máte sluchátka tady s tím, hustý, ale už to není novinka, to je klasika. A pak tu máme kábel do té nabíječky. Ta nabíječka už vypadá jako jinak než kdy dřív. O to hůř se bude schánět, ale což. V krabičce už toho víc není, to je unboxing komplet. A já vám budu na Instagram dávat nějaký občas info, jak jsem spokojený s tím telefonem. Snad mi poslouží a natočím na ní zajímavý videjka, nafotím zajímavý fotky na Instač. Určitě budu rád, když mě budete sledovat na Instagramu Taras Povoroznik, tady máte napsaný dole v popisku odkaz. Taky působím na TikToku, což jsem si zamiloval. Baví mě to, jak je to jednoduchý, jak to tam sázíte prostě ve velkým ty krátký videa. Takže můj TikTok, Taras Potržítko Povoroznik. Budu moc rád za váš follow, za váš support, vaši podporu. Pokud byste chtěli vidět někde naživo, a ne třeba na záchodě v nějakém obchoďáku, kde mě často sledujete, ano, je to bizární trošku, ale je to tak, tak můžete dorazit legálně na můj workshop, který máte dole v popisku, tarice.cz/workshopy, nebo v létě na Taricamp, na kterým budu dokonce 2 dny v příštím roce, což je rok 2020, a už teď se můžete registrovat vo 106. Spustili jsme na Taricamp registrace v září, takže určitě vás rád, moc rád uvidím v létě na kempu. Můj merch a i stání merch, který mám teď na sobě, já jsem si ani nevšiml, prej můj merch, kouk tu domů a tam stáňa, najdete na injdomoment.cz, stejně jako můj merch, tak všechno tam, máme přes 300 produktů, takže docela složitý výběr, ale určitě věřím, že víte, co chcete a půjdete si proto. Tak jo lidi, já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších mých videí. Ahoj, čau, čus a já jdu kadit. Tak běžte teďkon z domu, jo? Běžte už, jo, běžte. No běžte, vy. Dobrý, ahoj. Sledujte mě na Instagramu. Stáňo, jaký máš názor na můj nový telefon? Má víc oči, než má mít. To je dobrý. Pane, tak cyklop. Kiklop. To je ukrajinsky zase. Česky je to kiklop. No teď jo, jenom česky. Ale ty jsi řekl něco jiného. Brácho, názor na můj nový telefon. Víš, že v Číně rozváží jídlo, takže už nebudu hladovět. Fakt? Jo. Ale v Číně, no ne jako tady. Dáme jídlo. Jo, v Říčanek, že v čínský takže už nemusíme chodit do čínský restaurace. A tak to přibereme ještě víc, ty krávo. Ne, já konečně budu muset žrát čínský polívky, díky. A co asi budou mít v Číně, v čínský restauraci? Co říkáš na můj novej telefon? Není k jídlu, dej mi radši nějaký žrádlo, tyjo. Sorry, ježiš pane, OK. Sorry.